Ahoj, tady Milan, já bych vás chtěl přivítat u další rychlovky a dnešní rychlovka bude zase něco z kosmetiky, z dekorativní kosmetiky a tentokrát to bude tady ta krásná věc černá od Avonu, je to jejich novinka a je to krémový korektor z řady Idle Flavors a já ho mám v odstínu Fair, takže je to ta světlejší varianta, mají ještě jednu Nature, vypadá takhle. A musím říct, že ten korektor je úplně boží, protože je úplně extrémně krémový, dost slušně kryje, teda co se týká krytí a neslívá se tolik do linek díky tomu, že je tak krémový. A akorát vy, co třeba máte, co jste měli problém i s kamufláží od Catrice, tak určitě nevím, jestli třeba tohle to bude pro vás taky dobrá volba. Ale já třeba s Catrice mám problém, mě prostě zalizá do vrásek, ale tohleto, díky tomu, že to je ještě víc krémovější než ta Catrice, tak to vůbec neleze do vrásek, vydrží to pěkně na těch očích, nebo pod očima, nebo kam chcete, co chcete zakrýt, protože to má i poměrně dost velký krytí, takže můžete to používat klidně i na pupínky a hrozně slabonkou vrstvu teda pod oči, protože když si používáte třeba štětce než prstama, tak stačí opravdu úplně miniaturní množství tady toho a krásně to prostě rozetřete po celém očním okolí a super to kryje a udělá to takový přirozený krytí a ne úplně nějakou pandu nebo prostě masku. Takže za mě já bych určitě tenhle ten produkt od Avonu doporučil, mají ho teď jako novinku a stojí asi něco kolem 150 korun. Tak jo, tak to je všechno a já se budu těšit zase u další rychlovky. Ahoj!